se vybral správné prkno. Čau lidi, já vás zdravím tady z Kadiboudy. Čau, jmenuji se Honza Kaňůrek a dneska si ukážeme, jak vybrat správně prkno. Hovno. Nebudu vás dlouho zdržovat, budu vám to říkat úplně laicky, tak aby úplný začátečník si koupil prkno rychle, snadno a nebyl zklamaný. Co je nejdůležitější? Nevím. Tak určitě jste si všimli, že prken už je celá habaďůra. A jedná se hlavně o jejich prohnutí. Já jsem vybral ty nejjednodušší, k čím nic neskazíte. Takže to je camber, klasika, klasické prohnutí. Rocker, trošku zábavnější, takové hravější prkno. Taky klidně můžete. Někde jsem tady ztratil flat. Ano, flat, rovné prkno. Budete víc cítit kontakt se sněhem, prakticky furt. Odpouštím moc nějaké chyby. Spíš trošku pokročilý jezdec si to může vybrat. No a pak jsou různé další novinky. Double rocker, do toho se moc nepouštějte, ale prostě za nic neručím, jako jsou třeba tyhle kraviny. Triple rocker, quattro rocker a další, nevím co všechno. Hovno. To radši nevolte, nebo by se vám mohlo stát klidně s tím prknem tohle. Kryptonit. Radši nebrat. Co dál? Nezapomeňte si vybrat taky dobrý e-shop, vyvolte třeba snowboard.cz nebo snowboard.sk, to je jedno. Budete jezdit freestyle, to znamená, co je důležité, vybrat si prkno, správnou velikost. Nos, brada, jednoduché, mezi tím spíš brada. Čím nižší prkno, tím hravější. Tam se vám zúží výběr vlastně, když zadáte svoji délku, takže já mám třeba 152 až 154 si vybírám. Vyjelo mi asi 10 prken. Takže jsem vzal obě dvě samozřejmě, protože jsem si nemohl vybrat. Takže základní věc, zadat si tam tu velikost, hnedka se vám zúží výběr. Inzerty, to je tohle a tohle. Stejná vzdálenost. Twin tip, aby to byl freestyle. Další jednoduché pravidlo. Radím vám, držte se těch nejzákladnějších pravidel. Počítám s tím, že budete jezdit freestyle. Budete jezdit freestyle, protože vás ten snowboarding baví. Což znamená, nebudu počítat, že budete chtít jezdit slalom na nějakých mačetách. Další jednoduché pravidlo, řiďte se značkou. Je to jako tak laicky řečeno, ale když za tu značku jezdí dobrý jezdec, kterého znáte z televize nebo ze závodu, tak máte určitou záruku, že to prkno bude dobré. Zaručená kvalita. Další věc, vázání, boty. Boty, vybrat si pohodlné, tak aby vás netlačily. Nemusí to být nejvyšší model, prostě ten, co vám sedí. Podle toho vyberete vázání. Držte se podle boty, to znamená, jakou máte velikost boty. Vázání bota. Některé vázání mají číslování, jsou různě nastavitelné. Šířka prkna. Mělo by to být všechno k sobě pasovat, jo? Když budete mít botu velikosti třeba 8, tak si nevyberte vázání XL. XL vázání, tak asi nebudete mít úzké prkno. Nebo naopak, když máte široké prkno, nemůžete mít menší vázání a do menšího vázání větší botu. Prostě tohle musí spolu ladit. To je všechno. Je to úplně jednoduché. To kvacka. Tím nic neskazíte. A já jdu jezdit.